Blekat, ty vole, stoupat, blekat, vole. Finálová jízda 18. až 21. místo. Na jednice Fakulty Přelíkov, na trojce Draci z Dětína, na trojce Vody Motýry, Krucemur a na čtyřce Jitřečiny Křeče Havlíčková Bodová. Připraví se do lodí Reslovy Šrouby, Maníci Kroměříž a Dragonboard Velké Dářko. Prosím posádky, chytáme zpoždění a neradi bychom končili až pozdě večer, protože nás čeká zajímavý program dál. Prosím vás, poprosím, přečtěte si své posádky, než vám je přečtu, jak bude závodit dál a odhledněte si podle času, co vidíte, na rozjížkách máme zhruba 40 minutový zkaz. Takže teď pojedou na jednice Reslovy Šrouby, na dvojce Maníci Kroměříž.